I mistreat you, girl, I sure don't mean no harm. If I mistreat you, girl, I sure don't mean no harm. Well, I'm a motherless child, I don't know right from wrong. Please tell me, pretty mama. Já, jak vidím, dáme ten podraz v té plachtě, jak bych to vykoupil. Jo, do ruky všechny. Takže já už vím, že kdo. Jo, víš, kde je on? Takže teďka hned udá. Petě, ty jsi měl obecně. Dobrý. A zase se napni těma nohama, odraž se od tý stěny, to je ono. Super. Natáhni ty nohy. V kolenech, natáhni je. Do strce, zaber, musí mi trochu svůj všechno. To je ono, chlape. Super.
se mezi sáma na dě. Nemusíš pospíchat, nikdo tě nehodí. Tak, a když stojíš, tak si zase posun ten modrý. Tam byla možná Islanda. Tak, posun si ten modrý, co nejvejš. To je ono. Až ke stromu, ještě to máš dvakrát, třikrát. Já vím, že já mám stále nice. Poté jsi se moc držel. To se ti jenom zdá. Když už nemůžeš, tak ještě třikrát můžeš. No. Já vím, to jsem si říkal taky. To potápění se a málem jsem se utopil. Je pravda, že s potápění. No a klidně se drž v tom madle, drž se toho madla. Jak máš tu nohu, v tom žlutým, dej si tam ruku. Nedrž se za lano. Vidíš, více toho jumaru, za to držadlo. Tak, za to držadlo.